Docela často se mě ptáte na to, jak vlastně podepsat petici proti odchodu do důchodu v 68 letech, kterou jako KSČM jsme úplně první vystřelili mezi lidi, protože chceme jít do poslanecké sněmovny a chceme tam říct váš názor, co si o tom myslíte. Já mám pro vás dneska takový krátký recept, nebo jednoduchý recept, protože stačí najít naši pravdu na stránkách PNSek nebo prostě toho, kde se prodávají noviny. Je to téměř všude, má takovouhle obálku a najdete ji tam do středy. V té naší pravdě totiž najdete tu petici, na kterou se mě pořád ptáte a kterou potom stačí jenom vystřihnout, podepsat a prostě poslat. Takže nepotřebujete tiskárnu, nepotřebujete počítač, ale pokud chcete petici podepsat, to jediné, co potřebujete, je si za cenu malého piva koupit tohle vydání naší pravdy. Do středy ho najdete ve všech PNSkách a všude, kde se prodávají noviny. Tak hurá do stánku a já se budu těšit na vaše plné petiční archy. Slibuju, že jako KSČM jsme připraveni do sněmovny a říct tam zcela jasně, co si o tom, že by lidé měli odcházet do důchodu později, občané v České republice myslí.